Zástupné symboly znáte z transakčních e-mailů. Jedná se o proměnné, které když vložíte do textu, vypíší se místo nich nějaká konkrétní data, například o objednávce. V administraci, v sekci obsah, stránky. Nově můžete editovat stránky, do kterých jste dosud zasáhnout nemohli. Například stránku o úspěšném odeslání objednávky. Pomocí ikonky složených závorek si můžete prohlédnout dostupné zástupné symboly pro konkrétní stránku a kliknutím na tlačítko kopírovat si tento symbol skopírujete do schránky. Následně můžete vložit kamkoliv do textu. Když stránku v tomhle stavu uložím, místo zástupného symbolu kód se vypíše reálné číslo objednávky. Můžu použít také zástupný symbol například pro e-mailovou adresu e-shopu.